typujete, kolik nám z 10 šestek přesných hodů? No, už je to přece jenom pár let, co jsem dál za Chicago Bulls s Michaelem Jordanem. To nám to tehdy šlo. No. Michael, you have won this award before, but somehow I have the feeling that this one is more special than all of them. Well, let me say hello to my wife and my kids at home, because they desperately wanted to come. I didn't want them to come here today because I wanted to focus on the game, but I wish they were here to help me celebrate. I know they're there cheering, and I can't wait to get home. But cenu už tady připravuju. Vítěz dostane originální basketbalový balón s mým originálním nádherným podpisem. Tímto podpisem ten balón získal neskutečnou cenu. Už jenom 5 dnů. Jdeme na to. Jak je to na Mars, sobě pro...